všechny, tady je Melfis, a já vás vítám u 50. části naší gameplay série na hru Escape from Tarkov. Dnes pojedeme solo, jo, tvrdý, na Customs, Raidry, jo, mám tam posledního za úkol, Jäger, nahned, tady, čum, na to, brácho, je to je, jo, tady. Řekl jsem, že si dáme pauzu, ale víš jak, já prostě, víš co, dali jste mi tam pár lidí komentáři, že žádná pauza, no tak žádná pauza, jako co mám dělat, vole, kurva. Nemůžu dovolit ani 3 dny, ale to je v piči prostě, no. A jenom bomby. Zbývá poslední raid, tak jsem si na to vzal M993, všechno full mag, víš jak, a M62 jako pro případ nouze na nějakýho hráče, víš co, pohodec. A jdem na to, no, uvidíme, kolik raidů to bude trvat. Nejhorší snad, co může být, ten tady z té hře, jo. Si ji zapnout s dobrou náladou, protože stačí 1-2 raid, vole, asi v piči, tak jsem zvědavý, kolik raidů dneska bude trvat mě, jo. Jsem fakt v dobrý náladě, tak doufám, že mi to nějaký hajzl z křoví neposere, vole. Jdem na to. Tak sravěc, ty vole. Víš co? 100 partů za sebou, tak nějaký solo, vole, co to je, to mě nevytrhne, víš co? Pohodec s kontrolem chamber. A jdeme. Úplně nerozehraný, sotva jsem to zapnul, vole. Jdem na to. Oh boy. Mi přijde, že to jede nějak plynulejc. Asi to je tím, vole, že je noc, ještě nevidím ty luxusní textury, víš co? Hlavně takový ty, co ti připomínají hráče, vole. Místo křoví. Jo, to je tvrdý. Kde jsem? Ty vole, já jsem to přešel do piči. Hlavně, vole, já jsem se ani nevzal baťoch, vole, já jsem blbě. Já jsem měl takový pocit, že jsem něco slyšel, víš co, tak jsem se chtěl jenom podívat, jo. No, ani jsem nemrkul, ale dobré, to jsem rád. Co? Main menu nebo next? No asi next, ne, chci vidět, co se stalo. Čím jsem dostal. Dobré, uklepem to, víš co, pohodec. Tak, hlavní je, jo, nejdůležitější v tajství hře je mít pozitivní náladu, víš co, pozitivní přístup k hráčům, všechno. Úplně pohodec, víš, jak pohoda nahned. No, tady vole novým patchem ještě zvýraznili tu chudobu, víš co, jo, takže to je úplně luxus. Tak jdeme na druhý raid, jo, BSK, jo, pak tady mám BPčka, takže to bude snad stačit a už jako já už si chci taky třeba vystřelit, víš co, nebylo by to od věci špatný, jdeme na to. Tak zase zčekujem chamber a jde se na věc, ještě tady mám BS, jo, a jdeme na věc, kde jsem, kurva, jo, tady. Dobrý, jdeme pryč. Tak, asi to střihneme rovnou na benzínu. Protože já jsem fakt hladovej dneska, víš co. Jdeme, na, jdeme tam, vole. Na benzínce nikdo nebyl. No, tak ještě aby jo. Moc brzo ještě. Tam skočil jak nejčí šéf. Mé Herkules. Nahned. Vidíme se, jestli není nikdo tady. Musíme jít rovnou přímo dovnitř do toho staveniště a hlavně u toho pořádně přemýšlet, no. Takže nejdřív si skoupnem area, no, co se tam hepnuje. Tak, Ježoch Tarkov. V pači jste mi dali nějaký věci, tak co mi nadělíte tady, vole. Nějaký tučný luxusní loot, brachu. No, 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 jako není to špatný, už co. Halo? To je dobré, může mít. Tak. Tady bacha z pravý strany. No, vyborci, jako já jsem v prdeli. Takhle by to nešlo. A vyhýlujem se a ukážem mu, kde je tady majstr, tlumič. Pojď mi. Granáty nemám. A když on ví moji pozici, jo, kurva, tak já si tady v klidu vyhýluju. Giselka je v píči, takže má asi nějaký silný náboje. Můžeme to přeběhnout zpátky. No, tak nevím, no. BSK, ne? Dobré, dobrá kvalita, doporučuji. Ty vole.
Musíme se vrátit za tím týpkem, protože mě kurva nasral, jako. On mi rozmrdal Giselku, vole, musíme byl kurva nepříčetný do prdele. No, ve staveništi nejsou, na benzíně nejsou. Se dneska asi nespavli, no. No a můžem se jít podívat ještě jednou do té benzínky, víš co? No, nedám tomu moc velký naději. Děláš prdel, ne? Co to je, kurva, tady? Bacha na to, borci, jo? A jako slunce v duši, vole. Co jsi mi přines, brácho? 12, jo? No tak to se nedivím, že jsem to přežil. No ty vole, tak teď jsem straný jak Angrež, borci, ale. Green battery, tak teď mi ho vyndej, ale. Ty vole, skoč mi na záda normálně. To je dobré. Tohle pryč. No vem si to, on to nechce, vole. Kolik máme, máme přebito, jo. Tak, takže BSka jsou jako luxusní, jo, to neříkám nic. Velká 14. Chudák, vole, to nerozdejchal, no. Prostě to nezvlád. Tak se jde domů, porci, no. Tak nějaký ten gírec od dvou týpků, raidera jsme nenašli, tak zkusíme další, no. Další rejdík, takže jdeme s tím samým, doplním si BSK, jdeme dál. Giselku opravím, víš co, no. Bude to dobré. Jde se na to třetí rejd, borci. Jaký menší info, tady se tomu pačí, 12.11.5. Tak prý, že jsou skavové chytřejší. No, a že mají víc animací. Tak se to jsem jako, jako, já nechci, ale já se to pak pletu s hráčem. No, to nechci jako těžší, ale tak co už. No a docela mi se jde, že zvýraznili jako ty rubly. Takový ještě ty menší poupravy, třeba když vyndá... Co? Jsem si vzal do raidu prázdnej. Dobré. Hlavně, že tady melu něco, vole, o tom. O novinkách. Ale že bych si sám dobil zásobník. Na. Dobré, brachu. Je blbý. Ty vole, to prdě. Fuck. Ne, prosím. Nedělej to. Pičo, ten se kurva rozjel. Ty krv, co je, ne. Já mu tohle nedaruju, jako. Jsi jako myslíš, že mě tady může hitovat? Kde jsi ty mrtko? Kde je? Kurva, já ho tam nevidím. Co? Tak to jo. Tak to mám dost do prděle. Pohoda, jak lídek, víš co, ale... Nesmíš se stresovat. Prdele, ona se mi nechytila, vole. No to je svině. Dělej, vole, jak chci rybu. Tak jsme se uklidnili, no, pohodec, rybaření, tajcto, vole, berem si oděra, M855 a 1, dva zásobníky, ostatní M6 a 1. No, čilec, to bude dobrý raid, musíš být pozitivní jak svině, jede. Nechápu, jak mě zabil tam ten týpek, nechápu to, víš co, pohodec. Takový přesto všechno, jo, mám furt dobrou náladu, víš co, mě tohle nějak nevytrhne, vole, co jako, už co, M1, vole. Oděr, jo, jde se hodně kurva rychle, jo, na tu benzínu. A je to nějaký divný, já jsem poslední dobou vůbec ty raidery nepotkal, mimo záznam, vole. Oni se prostě vůbec nechtějí spavnout. Tenhle raid, jo, vidím hodně pozitivní, jo. Však slyším tu střelbu, tak to bude pohodec. Takže jsou hezký na dorms, tak si to tam kurva užijte, borci. Tak tady mě hezky nechaj projít. No, tady tu střelbu už bych možná mohl opětovat, jo. Vidíme. To já se musím jít podívat na tu střelbu. Musím mít aspoň na kukandu, ty vole. Co se tam kurva děje, vole? Pojď mi na koně. What the fuck? Musíme být furt ve střehu.
Tohle to jsou neúprosní týpci. Co se to tady kurva děje? Byl fakt jenom jeden, měl armband, tak víš jak, já jsem opatrný. No. Šum na to. Další týpek s pakou. Oh boy, další dvanáctka, co se, tady jsou samý nováčci, vole. Prostřed vajpu. Ty vole. Co jsi měl, bracho? VPO? No, jasný, klasika. Jsem si říkal, čím to střílí, jo. Chudák. Chodec. Jako až na toho Big Boy na začátku se tady nic moc nedělo, teda, no. To si dáme asi ještě jeden raid, borci. To nechci zakončit takovým chlebem. No, jdeme dál. Co? Co tady, co, ej. Jak to, že je skav tady dole, vole? Ty podvrťáku, hej mi. Wallet, co si tam měl, nic, pecka. Chudej. Poslední raid a doufám, že nebude stejně tak suchý jako ten předchozí. Že si rovnou tady vypleskáme toho hráče na levou, protože mi se líbí. No. To jsem fakt zvědavý, jestli se tam týpek spavnul. Tak. Vždycky si na ní tady počkáme. Je to svinský, ale víš jak. Já potřebuji gear. No, vypadá to, že tady nikdo není. Takže si můžeme v klidu vzít ty stežky. Jo. Aniž by mě někdo penetroval tady zleva. Takže pohodec. Tak, ty lidi, to je ono. To nechci, ale. No. No, jako upřímně tenhle vibe, jo. Stojí dost za hovno s cenama. A to je, co jsem zvyklý z flea marketu, jo, neboli blešího trhu v češtině, no. Tak jako, ty ceny šly kurva dolů. No tak co už, no, musíme se s tím smířit. No, aspoň to máš takový dobrý, když nakupuješ, no, nemáš to tak drahý. Ale já potřebuji luxusní sely, no, prodeje, tajc to. Kurva. Ten si kurva rychle lehnul. Já ti dám tak nic z těbě. To jo, ale. No chovají se jinak, no. No já nevím, no, jako hned zalehnul, vystřelil, pak se hned, vole, splašil. Ale jo, chovají se líp. Jde to vidět, no. Skav pomalu bude lepší jak hráč, vole. Toho se nechcem, jako, dožít. Co? Ty vole, oni jsou ale fakt kurva úplně ty vole. Jo, dobrý ne. Dobrý expoš. Zkusíme navštívit nějaký týpky. Ale jako vezmem to cestou přes tu benzínu, protože já už bych fakt rád viděl hráče. A nebo se přisedem do cesty tady doprava, protože slyším zase střelbu, tak se tam jdem zase podívat, jo, bezmocně. O, vidíme, jak to půjde, no. Ty svině. Jsi až prdelné. Přišel ka mně vjezd. To víš, že jo. Pojď mi. Tak, teď hezky pomalu. Nenápadně, víš co, nic se tady nestalo. Půjdeme se podívat na ty hráče. Co? Dobrý. Máme nahoře. Dobrý. Tak co se tady hepnuje, box? Ty vole! Fuck! Týpek se kurva rozjel. Kurva, ho tam neviděl přes ten skouk. No nic, burcí, tak to by bylo všechno pro dnešek. Tak děkám vám všem, díky moc za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, komentovat a pokud jste nedali odběr, sejměte tohleto diví v raidu, jo? A do další části, zatím čus, borci.